Od objevení ropy až po dnešní konfrontaci se Západem. Angličané ovládají naftu a svévolně zasahují do politické, ekonomické i sociální sféry země. Irán má za sebou hektické století. Peršané si myslí, že znárodněním ropného průmyslu se obohatí. Angličané na ně uvalili totální embargo. Vydejte se s námi na velkolepé putování v dokumentu Iránsko-irácká válka byla jedno z nejdivočejších střetnutí té doby. Postavila proti sobě dva z největších producentů ropy na světě. 100 let iránských válek. V úterý ve 20 hodin na CS History.